Tak tomu Dadovi viesť, ne? Ja ti neznám. Furt sa mi tá dôvera vrátila tak zlom. Toto je frajer mojej bývalej kamošky, tiež také fuchtle. Lukáš. Skej. Jde hrát do Ruska, no chápeš to? Všichni kolaborujou, viď, Leoši? Musí. Přece nemôžeš srovnávať tohleto. Čau, co ty? Čo ťa to babetko neokrckalo, alebo tak dať? Nie? Hm? Nie. Aha. To je Leoš a to je Vlasta. To je Števo. Leoš. Ahoj. Vlasta. Čau. To si chlasta, co? Čau. Čau. Števo, to je borovanie žalúdok? Čo? To je mapa sveta? Co? Števo, to je afrodiziakum, čo používal Braňo v bratislavskom bordeli? Čo? Vôbec. Čuchni si ešte raz. To... Števo. Dobrý deň. Veď vorvanie žalúdok sa dneska používa úplne hocikde. To hej, jasné. Pozri sa na mňa, pozri sa na mňa. Ty robíš s Braňom, ktorý ma nutil šľapať? Ivetka, teraz... Áno, chalani, ja som jeden deň šľapala. Skoro. A veď som ťa zachránil, neviem. Áno, a teraz robíš s tou svinou, čo ma nutila skoro šľapať? Števo. Není to tak, Ivetka. Ja ti to vysvetlím, dobre. Vieš, čo je difúzer? No, a zapneš to do elektriky, vypadne. Tam tá kvapka proste voda. Vyzerá to jak taká húbka. Chubo, Ivetka, daj, ja ti to fakt... Hej. Počúvaj. Vypadne. Nie, ja ti hovorím, vypadne. Ivetka, prosím, daj sa. Števo, vypadne. Asi vás nebaví zistiť, z akých som pomerov, čo? Já jsem opravdu ten poslední, kdo by měl nějaké předsudky. Tak pojďte, já vám ukážu ten stojan. Tady kolega to s váma dobije. Pojďte, pojďte. Jo? Papa mobily nedobíjíme. Já jsem se přišel naposledy zeptat, jestli byste opravdu nešla na tu večeři. Můžeme probrat i nějaké pracovní záležitosti. Ako můžete teraz myslet na večeru? Přijdete na jiné myšlenky. Když bříško pracuje, hlava relaxuje. Nerad to říkám, ale v tomhle má pravdu. Přece nechceš chodit s pasákem. OK, tak dobré. Já s vámi teda půjdem na... Tu večeři. Na oběd. Noci byste to mali celkom lehké. Co bych měl lehké, nebo na co narážíte? Čo? Na co narážete vy? Vůbec na nic. Já přísně odděluji gastronomické a intimní záležitosti. Prostě vás zvu na večeři. A co máte proti obědu? Vůbec nic, tak to pro vás může být pozdní oběd a pro mě brzká večeře. Takže co mám napsat do itineráře? Napište Pilates, ať nikdo nevolá. Dobí to? Dobí. A na co to běží teda? Na uhlí.